Uvádíme rozhlasovou detektivku Lenky Brodecké Pomalu zavřít dveře. Účinkují Nadežda Chroboková, Petr Kubes, Miluše Hradská a Igor Bareš. Režie Michal Bureš. Hospodin je slitovný a milostivý, shovívavý, nejvýš milosrdný. Nenakládá s námi podle našich hříchů, neodplácí nám dle našich nepravostí. Jak vysoko nad zemí je nebe, tak mohutně se klene jeho milosrdenství nad těmi, kdo se ho bojí. Pán Ježíš nepřišel povolat spravedlivé, ale hříšníky. Důvěřuj mu a on tě přijme. Otče, zabila jsem člověka. Vlastně způsobila jsem jeho smrt. Jste si tím jistá? No, jinak se to nemohlo stát. Kdy jste byla naposledy u zpovědi? No, to před svatbou. To už je skoro 30 let. To je dlouhá doba. Moje můj, já jsem měla jít radši k psychologovi, nebo rovnou na policii. Nechtěla byste si raději jen tak popovídat? Mohli bychom jít třeba do farské zahrady. Ještě je teplo. A to se smí? Proč by se nesmělo? Neotvírej to okno, ti říkám. Ale nic tady nepáchne. Neotvírej to okno, krucinál. Kočky sem nalezou. Co ti potom? Jestli já mám kočky nebo nemám? Neotvírej to okno, ti říkám. Tchýni bylo 1,80. Levostranné ochrnutí po mrtvici a postupující demence. Od 70 se neobešla bez pravidelné pomoci. Nákupy, úklid, prádlo. Poslední 2 roky už jenom ležela. Rozumím. Měla jsem ji v celodenní péči. Cítíte, kolik je v tom slově soucitu a lásky? Aha. Teda celodenní služba je přesnější. Proč jste se o ní starala vy? Nic jiného mi nezbylo. Ona neměla jiné potomky? Myslím, kromě vašeho manžela. Měla. 3 syny. Václav, můj muž, byl prostřední. Ten nejmladší žije v Brně. Sem přijede stěží na Vánoce. A ten nejstarší, to je takový... Fláká se, dluhy má, i v kriminále byl. Loni se po třetí oženil. Vzal si o 30 let mladší holku. Váš manžel vám pomáhal? Jo. Každý den, když jel z práce, on rozváží maso. Zastavil se za matkou na návštěvu. Sedl si vedle ní do křesla, vykouřil cigaretu, problikal programy v televizi a zase šel. Ale když jsem ho prosila, aby jí, posloužil, rozumíte? Mm-hmm. Bylo hrozně těžké tahat jí. Jistě. No, tak to rezolutně odmítal. Prý jako syn nemůže matku vidět takhle. To se dá pochopit. Ale proč to mám být já, kdo má celý život všechno snášet, jen se přizpůsobovat? Co jsem z toho měla? Neposadíme se. Děkuji. Na své povedené synáčky nedala tchyně dopustit.
Za to na mě se jí věčně něco nelíbilo. Jak vychovávám děti, jak krouhám zeli, jak se oblíkám. A Václav se mě nikdy nezastal. Přitom musel vidět, že jeho matka je panovačná, zlá, ženská a že je to s ní čím dál horší. Když jsem se o ní starala, obvinovala mě, že jí týrám, že jí kradu věci a dokonce, že jí chci otrávit. Říkala jste, že trpěla demencí. Takové onemocnění přece lidskou osobnost rozloží. Člověk ztrácí rozum a sebevládu. Nemůže za své chování. A to já si zase myslím, že blízkost smrti ukáže pravou povahu člověka. Vzpomínám, jak umírala moje babička. Všem kolem pořád děkovala a omlouvala se, že je na obtíž. Člověk by jí snesl modré z nebe. Vaše tchyně zřejmě nebyla smířena se životem ani se smrtí. Žije-li člověk ve vzdoru, pak umírá také tak. Víte, bývaly dny, kdy jsem chtěla se vším skoncovat. Znáte tu silnici z Boňkova do Olšovce, jak vede lesem? Myslím, že ano. Už jsem se tu trochu zorientoval. Tak tam jsem měla jedno takové místo. Kritický bod. Vždycky, když jsem tudy jela, říkala jsem si, teď dej nohu na plyn a strhni volant. Vrazila bych do dubu a měla bych pokoj. Proč jste nepožádala o pomoc dřív? Faráře jsme tu dlouho neměli. To až vás sem nasadili. Asi, že jste mladý a nemohl jste se bránit. Proč bych se měl bránit? Protože tady jsou lidi horší než zvířata. To si nemyslím. Aha. Počkejte, až tady budete díl. Au, au, to bolí. Nechňapej tak po mně. Au, čistím. To mě zaplatíš. No kam jdeš? Ještě na druhé straně. Teď to tady mám úplně celé červené. Chcípnout bys mě nejradši nechala, co? Mrcho! Tak vy jste z Boňkova? Ne, z Olšovce. V Boňkově bydlela ona. Vy jste si ji nevzali k sobě? Nechtěla ani slyšet. Vždycky prohlašovala, že z jejího baráku ji vynesou patama napřed. Kde tam bydlela? Na takové samotě. První odbočka z hlavní. Počkejte, není to ten dům, co v červenci vyhořel? Ano, proto jsem přišla. Aha, no tak povídejte, co se vlastně stalo? Ke tchyni jsem přijela jako vždycky o 6:30 ráno. Nadávala, že jdu pozdě. To bylo její přivítání. Umyla jsem ji, promazala, dala čistou plenu, čistou noční košili a převlíkla postel. Pak jsem ji udělala snídani. Jedla v posteli. Odmítala pít z dudlíku. Prý není děcko. Takže se polila a já ji musela znovu převlíkat. Ten den jsem ji dělala i manikuru. Než jsme tohle všechno zvládli, bylo 9. Pak jsem jí pustila rozhlas. Ona poslouchala a pospávala. Já jsem mezi tím prala, uklízela a vařila oběd. Jedlo se už v 11. Nakrmila jsem ji, znovu umyla a vyměnila plenu. Pak jsem ji otáhla do obývacího pokoje, do křesla před televizi. Vždycky to tak chtěla. Kolem poledne začínají seriály. Sedávala v tom křesle celé odpoledne. Já jsem mezi tím odjela do školy. Vy ještě studujete? Uklízím tam na poloviční úvazek. A tak, promiňte, přerušil jsem vás. Pokračujte, prosím. Ve škole obvykle bývám od 1 do 5. Pak jsem se vracívala ke tchyni, abych ji připravila na noc. Ale hořelo prý o prázdninách. To je škola zavřená, ne? To ano, ale letos se malovalo. Tak jsem chodila i v červenci. Aha. No a během toho, co jsem bývala pryč, jak už jsem vám říkala, obvykle tchyni navštívil manžel. Ale ten den jel až do Opavy. Zdržel se tam, takže se vrátil domů až večer. A to už bylo po všem. Stalo se to na svatou Markétu, že? Ano.
Bylo tenkrát příšerné vedro. Ano, na to si pamatuju, nesnesitelné. Přijel jsem se tenkrát poprvé podívat s hranickým děkanem na zdejší faru. Aha. Asfalt na silnici se táhl jako plastelína. Pamatuju si, že jsem ve škole umývala okna. Ale z toho horka se mi udělalo špatně. Tak jsem šla leštit umývárny a záchody. Asi proto jsem neslyšela žádné houkačky. Když jsem se pak odpoledne vracela, stály už všude hasiči a policie. Z domu zbyly jen očazené stěny. Uhořela. Jakou stanovili příčinu požáru? Neopatrná manipulace s ohněm. Aha. Ale to je nesmysl. Tchyně byla imobilní. Nepouštěla se ani do manipulace se lžící natož s ohněm. Vy tedy máte nějaké jiné vysvětlení, paní Žáčková? Ten požár jsem zavinila já. Ano. Okna v obývacím pokoji byla na jihozápad. V červenci tam slunce začínalo pražit už kolem jedné a trvalo to až do západu. Bývalo tam jak v peci. Pod jedním z oken byl malý odkládací stolek. Na něm hromada novin a reklamních letáků. Na tu hromadu se odjakživa odkládaly čtecí brýle. Byly snad ještě pod Chánovi. Už dřív jsem si všimla, že nechávat je v žáru na přímém slunci, na tom papíru, není dvakrát bezpečné. Jednou jsem viděla, jak papír pod sklíčkem začal doutnat. Opravdu doutnal. Věřím. Od té doby jsem v létě raději brýle pokládala na květinový stojan, dál od okna. Jenomže ten den, jak jsem utírala prach, dala jsem je zpátky na tu hromadu novin. Proč? Vůbec nevím. Prostě jsem ty brýle dala tam, kam patří. Ale trápí vás to. Když jsem ten den odcházela do školy, slunce pomalu začínalo prát do okna. Paprsek se už plazil k čočce. Tchyně spala v křesle o 3 metry dál. Já jsem to viděla. Nechala jsem to tak. Jenom jsem pomalu zavřela dveře a šla. Ježiš, Zdeno. Zdeno. Pomoc. Pomoc. Zdeno. Blaze člověku, jemuž Bůh nepravost nepočítá. V jehož duchu není záludnosti. Záludnosti? Co to znamená? Že si jako nezasloužím rozhřešení? Dnes ještě ne. Ale já každou noc vidím ve snu plameny. Já se z toho splásním. Ani Václavovi jsem se neodvážila přiznat, protože to by byl konec. Tak proto jste šla za knězem a ne za psychologem. Vám nejde o pravdu. Chcete jen vyzrát nad svým svědomím. Paní Žáčková, vy si pletete pokoru s odevzdaností. Pokora je ctnost. Kristus říká, jsem tichý a pokorný srdcem. Srdcem, slyšíte? Co to říkáte? Pokora znamená aktivitu v modlitbě ve vztahu k bližnímu. Odevzdanost je jen tupá apatie. Neúcta k sobě samému i k Bohu. Ano, vlastně to není nic jiného než lenost. A lenost je hřích, který plodí další hříchy. Já nepotřebuju takové přednášky. Co vy víte o životě ve svém věku? Kolik jste zažil bolesti, strachu, každodenní únavy? O kolik lidí jste se sám postaral? Kolik jich na vás skutečně závisí? Myslím, že teď jste zamířila na správnou cestu. Co? Kladete otázky. Ptejte se však také sebe. Naučte se ve svém životě a hlavně o svém životě přemýšlet upřímně. Nepočítejte cizí viny, hledejte svoje, zahoďte sebeklam a přiznejte si, co musíte vykonat, abyste žila pokojně. Přemýšlejte, co děláte špatně. Milostivý Bůh bude přitom s vámi. A to je všechno? Ne, ještě
Ještě vám chci říct, že si nemyslím, že by způsobem, který jste prve popsala, mohl v tak krátké době vzniknout ničivý požár. Ale byly případy, kdy od sklička shořel celý les? Možná někde v Americe. Vaše tchýně bydlela na samotě. Nikdy už se nedozvíme, co se tam tehdy stalo. Ale... Budu se za vás modlit. Podmínkou k udělení rozhřešení je účinná lítost a předsevzetí. Pokud přijdete, řekněme za měsíc, a tyto podmínky splníte, vykonáme svátost smíření. Už musím jít. Počkejte, říkala jste, že váš muž je šofér, že rozváží maso. No a? Smím se zeptat, pro jakou firmu jezdí? Řeznictví Marvan z Hranic. To jsem si myslel. Prosím? Nic. Jenom asi vím, jak vám můžu pomoct. Ale teď pojďte. Vyprovodím vás. Vy jste pan Žáček? No, to jsou. V kanceláři mi řekli, že budete v garáži. Já jsem Tvrzník, střítežský farář. Já. Potřebujete něco odvíst? Ne, to ne. Jdu přímo za vámi. Tak v tom bude mět prsty asi Zdena. Moja zákonitá manželka. Ne, tak úplně. Ona mě před pár dny navštívila, ale já za vámi přišel ze své vůle. A co? Ještě u to nepřešlo? Co máte na mysli? No určitě si vám stěžovala, jak je sukurevník a jak to má se mnou těžký. Nesmíte jí moc věřit, otče. Nebo jak se vám říká? Jsem farář. No, tak pane farář, ona je zde na taková svatá trpitelka, víte? Všetci jí hrozně ubližují. A je to jinak? Víte, já s ní žiju 30 let. Ona je chudák to, čemu se říká samoser. Jak není na obzoru žádné problém, rychle si nějaké vyrobí, aby si měla na co stěžovat. Vezměte si základní věci. Nechcete cigaretu? Ne, nekouřím. No jo, vlastně. Tak třeba po svatbě. Mohli jsme od podniku dostat byt v Hranicích, ale ona chtěla bydlet v baráku v přírodě. No, tak jsme spravili barák v Olšovcu. A ona si od té doby stěžuje, jak má všude daleko a kolik práce je se zahradou. Nebo děcka. Mně by stačilo jedno, ale ona chtěla aspoň dvě. Máme teda dva kluky, už jsou chvála Bohu z baráku, a ona celý život naříká, jak se kolem nich nalítá. A co to stojí peněz? No, naštěstí jste na to všechno byli dva. No, to já... Já jsem práci vždycky měl, když tady v okolí je to bída. Zdena je taky dříč. To bez debat je na ňu spolech. Nakonec proto jsem se s ní tenkrát nerozvedl. O rozvodu vaše paní vůbec nemluvila? Ne, to se divím. Tenkrát to málem nepřežila. Kdy to bylo? Asi před 2 rokama. A to bylo kvůli jiné ženě? No nezlobte se, potom vám nic není. Takže ano. A ten váš mimomanželský poměr už skončil? Za co mě máte? Já bych nemohl žít ve lži. Opravdu? Co vám to nakecala? Abyste věděl, nešlo o žádné postelové úlet s 20. Ona byla stejně stará jak já. Bylo to vážný. Plánovali jsme, že až se rozvedu, vezmeme se a budeme žít v jejím kvartíru v Olomoucu. Ona byla vdova, víte? Nechal bych Zdeně barák, auto, všecko. A když jsem mi řekl, že odendu, týden řvalo. Divíte se jí? Já vím, že měla pravdu, ale někdy se člověk prostě musí rozhodnout. Nedělat pořád jenom to, co se od něho čeká. Rozumíte? Nakonec to stejně dopadlo jinak. Moju matku ranila mrtvice a stal se z ní ležák. Měl jsem to s ní vymyšlený tak, že ji dám do domova v Novým Jičíně. To je dobrý zařízení. Sestřenica tam pracuje. Ale Zdena se nabídla, že se bude o matku starat. Když se s ní teda ne to... No, když s ní zůstanu.
Nemáte pocit, že vaše žena smrt vaší matky špatně nese? Čekal bych, že se jí uleví. Ona o tom něco říkala. Měl byste jí pomoct. No, nevím jak. Nejlíp tak, že se přiznáte. K čemu? Že jste ten požár způsobil vy. Co? No tak teda, jestli se budeme bavit o tím požáru, tak... No tak to se teda pletete, pane farář, protože já jsem ten den jezdil až někde u Opavy. Možná dopoledne. Ale odpoledne, asi tak kolem 2:30, jste se svou dodávkou odbočoval v Boňkově na cestu k Samotě, kde vaše matka bydlela. Co lžete? Podívejte se do knihy jíst. No, jeli jsme za vámi s děkanem už od dálničního podjezdu. Vaši dodávku si pamatuju přesně. Pobavilo mě, že logo řeznictví Marvan připomíná znak Králové hradecké diecéze. Jak jsem v kanceláři zjistil, kromě vás měl ten den službu už jen jeden řidič a ten jezdil na druhé straně okresu. Kdo jiný než vy by měl taky důvod odbočovat v Boňkově na lesní cestu, že? O co vám jde? O klidné svědomí vaší ženy. To by mě fakt zajímalo, co může někdo jako vy vědět o svědomí 50-letý ženský. Pane Žáčku, s tím, co jsem vám teď řekl, nikam nepoběžím. Nechám si to pro sebe. Ale na oplátku chci, abyste si důvěrně promluvil se svojí ženou. Abyste jí popravdě řekl, co se to odpoledne v domě vaší matky stalo. Protože vy jediný to víte. Zatím nashledanou. A Bůh s vámi. Počkejte. Ještě něco? No, pojďte sem. Já jsem svou matku úmyslně nezabil. Případ je uzavřený, pojistka vyplacená, takže je to vlastně jedno. Nechci jenom, abyste si myslel... Tak jak se to stalo? Podívejte se, celý roky jsem za něho denně jezdil. Kolik synů tohle pro svý matky dělá? To odpoledne spala v křesle před televizou. Já jsem si sedl vedle ní a zapálil si cigaretu. No. A na konferenčním stolku nebyl popelník. Přitom tam vždycky bývá. Zdena si uklízela a dala ho jinam. Říkal jsem si, furt musí něco předělávat. Tak jsem neodklepával a pořád jsem se díval, kde ten zatracený popelník je. A nebyl nikde. A mě zazvonil mobil. Byl to šéf, kontroloval. Vystřelil jsem do chodby, abych máti nevzbudil a tu cigaretu jsem si zatím odložil na opěrku tého křesla. Bože. Co? No a když jsem dotelefonoval, podíval jsem se do pokoje. Matka pořád spala a ta cigareta... Zdálo se mě, že už dohořela. Napadlo mě, že bych to mohl zkontrolovat, ale nevím... Jenom jsem pomalu zavřel dveře a šel. Fara Střítež, u telefonu Tvrzník. Dobrý den, pane faráři. Tady je Žáčková. Dobrý den. Rád vás slyším, paní Žáčková. Minulý měsíc jsem se vás nedočkal. Stalo se něco? Chtěla jsem se omluvit, že už za vámi nepřijdu. A proč? Manžel si to nepřeje. Mluvil s vámi o tom požáru? Mluvil. Po víkendu přijede stavební firma, odklidí sutiny ze spáleniště a začneme stavět. Stavět? Ano. Nový dům, ten náš, necháme staršímu synovi. Víte, oni teď čekají malé. A sami si postavíme nový. To vás čeká spousta práce. No, právě. A já jsem tak slabá a vyčerpaná. Paní Žáčková, rád vás uvidím i kdykoliv jindy.
Nezapomínejte, o čem jsme spolu mluvili. Tenkrát v zahradě. Na to přece nesmíte zapomenout. Snad to vyjde. Tak naschledanou. S Bohem. Pomoc! Zdeno! Blaze člověku, jemuž Bůh nepravost nepočítá. V jehož duchu není záludnosti. Záludnosti? Co to znamená? Že si jako nezasloužím rozhřešení? Dnes ještě ne. Ale já každou noc vidím ve snu plameny. Já se z toho splásním. Ani Václavovi jsem se neodvážila přiznat, protože to by byl konec. Tak proto jste šla za knězem a ne za psychologem. Vám nejde o pravdu. Chcete jen vyzrát nad svým svědomím. Paní Žáčková, vy si pletete pokoru s odevzdaností. Pokora je ctnost. Kristus říká, jsem tichý a pokorný srdcem. Srdcem, slyšíte? Co to říkáte? Pokora znamená aktivitu v modlitbě ve vztahu k bližnímu. Odevzdanost je jen tupá apatie. Neúcta k sobě samému i k Bohu. Ano, vlastně to není nic jiného než lenost. A lenost je hřích, který plodí další hříchy. Já nepotřebuju takové přednášky. Co vy víte o životě ve svém věku? Kolik jste zažil bolesti, strachu, každodenní únavy? O kolik lidí jste se sám postaral? Kolik jich na vás skutečně závisí? Myslím, že teď jste zamířila na správnou cestu. Co? Kladete otázky. Ptejte se však také sebe. Naučte se ve svém životě, a hlavně o svém životě, přemýšlet upřímně. Nepočítejte cizí viny, hledejte svoje, zahoďte sebeklam a přiznejte si, co musíte vykonat, abyste žila pokojně. Přemýšlejte, co děláte špatně. Milostivý Bůh bude přitom s vámi. A to je všechno? Ne, ještě vám chci říct, že si nemyslím, že by způsobem, který jste prve popsala, mohl v tak krátké době vzniknout ničivý požár. Ale byly případy, kdy od sklička shořel celý les? Možná někde v Americe. Vaše tchýně bydlela na samotě. Nikdy už se nedozvíme, co se tam tehdy stalo. Ale... Budu se za vás modlit. Podmínkou k udělení rozhřešení je účinná lítost a předsevzetí. Pokud přijdete, řekněme za měsíc, a tyto podmínky splníte, vykonáme svátost smíření. Už musím jít. Počkejte, říkala jste, že váš muž je šofér, že rozváží maso. Kdy od sklička shořel celý les? Možná někde v Americe. Vaše tchýně bydlela na samotě. Nikdy už se nedozvíme, co se tam tehdy stalo. Ale... Budu se za vás modlit. Podmínkou k udělení rozhřešení je účinná lítost a předsevzetí. Pokud přijdete, řekněme za měsíc, a tyto podmínky splníte, vykonáme svátost smíření. Už musím jít. Počkejte, říkala jste, že váš muž je šofér, že rozváží maso. No a? Smím se zeptat, pro jakou firmu jezdí? Řeznictví Marvan z Hranic. To jsem si myslel. Prosím? Nic. Jenom asi vím, jak vám můžu pomoct. Ale teď pojďte. Vyprovodím vás. Vy jste pan Žáček? No, to jsou. V kanceláři mi řekli, že budete v garáži. Já jsem Tvrzník, střítežský farář. Já. Potřebujete něco odvíst? Ne, to ne. Jdu přímo za vámi.
A tak v tom bude mít prsty asi Zdena. Moja zákonitá manželka. Ne tak úplně. Ona mě před pár dny navštívila, ale já za vámi přišel ze své vůle. A co? Ještě u to nepřešlo? Co máte na mysli? No určitě si vám stěžovala, jak je sukurevník a jak to má se mnou těžký. Nesmíte jí moc věřit, otče. Nebo jak se vám říká? Jsem farář. No, tak pane farář, ona je Zdena taková svatá trpitelka, víte? Všetci jí hrozně ubližují. A je to jinak? Víte, já s ní žiju 30 let. Ona je chudák to, čemu se říká samoser. Jak není na obzoru žádné problém, rychle si nějaké vyrobí, aby si měla na co stěžovat. Vezměte si základní věci. Nechcete cigaretu? Ne, nekouřím. No jo, vlastně. Tak třeba po svatbě. Mohli jsme od podniku dostat byt v Hranicích, ale ona chtěla bydlet v baráku v přírodě. No, tak jsme spravili barák v Olšovcu. A ona si od té doby stěžuje, jak má všude daleko a kolik práce je se zahradou. Nebo děcka. Mně by stačilo jedno, ale ona chtěla aspoň dvě. Máme teda dva kluky, už jsou chvála Bohu z baráku. A Igor Bareš. Režie Michal Bureš. Hospodin je slitovný a milostivý, shovívavý, nejvýš milosrdný. Nenakládá s námi podle našich hříchů, neodplácí nám dle našich nepravostí. Jak vysoko nad zemí je nebe, tak mohutně se klene jeho milosrdenství nad těmi, kdo se ho bojí. Pán Ježíš nepřišel povolat spravedlivé, ale hříšníky. Důvěřuj mu a on tě přijme. Otče, zabila jsem člověka. Vlastně způsobila jsem jeho smrt. Jste si tím jistá? No, jinak se to nemohlo stát. Kdy jste byla naposledy u zpovědi? No to před svatbou. To už je skoro 30 let. To je dlouhá doba. Bože můj, já jsem měla jít radši k psychologovi, nebo rovnou na policii. Nechtěla byste si raději jen tak popovídat? Mohli bychom jít třeba do farské zahrady. Ještě je teplo. A to se smí? Proč by se nesmělo? Neotvírej to okno, ti říkám. Ale nic tady nepáchne. Neotvírej to okno, krucinál. Kočky sem nalezou. Co ti potom? Jestli já mám kočky nebo nemám? Neotvírej to okno, ti říkám. Chyni bylo 1,80. Levostranné ochrnutí po mrtvici a postupující demence. Od 70 se neobešla bez pravidelné pomoci. Nákupy, úklid, prádlo. Poslední dva roky už jenom ležela. Rozumím. Měla jsem jí v celodenní péči. Cítíte, kolik je v tom slově soucitu a lásky? Tak jak se to stalo? Podívejte se, celý roky jsem za něho denně jezdil. Kolik synů tohle pro svý matky dělá? To odpoledne spala v křesle před televizou. Já jsem si sedl vedle ní a zapálil si cigaretu. No. A na konferenčním stolku nebyl popelník. Přitom tam vždycky bývá. Zdena si uklízela a dala ho jinam. Říkal jsem si, furt musí něco předělávat.
Tak jsem neodklepával a pořád jsem se díval, kde ten zatracený popelník je. A nebyl nikde. A mě zazvonil mobil. Byl to šéf, kontroloval. Vystřelil jsem do chodby, abych Máti nevzbudil a tu cigaretu jsem si zatím odložil na opěrku tého křesla. Bože. Co? No a když jsem dotelefonoval, podíval jsem se do pokoje. Matka pořád spala a ta cigareta... Zdálo se mně, že už dohořela. Napadlo mě, že bych to mohl zkontrolovat, ale nevím. Jenom jsem pomalu zavřel dveře a šel. Fara Střítež, u telefonu Tvrzník. Dobrý den, pane faráři. Tady je Žáčková. Dobrý den, rád vás slyším, paní Žáčková. Minulý měsíc jsem se vás nedočkal, stalo se něco? Chtěla jsem se omluvit, že už za vámi nepřijdu. A proč? Manžel si to nepřeje. Mluvil s vámi o tom požáru? Mluvil. Po víkendu přijde stavební firma, odklidí sutiny ze spáleniště a začneme stavět. Stavět? Ano. Nový dům. Ten náš. Necháme staršímu synovi. Víte, oni teď čekají malé. A sami si postavíme nový. To vás čeká spousta práce. No. Právě. A já jsem tak slabá a vyčerpaná. Paní Žáčková, rád vás uvidím i kdykoliv jindy. Nezapomínejte, o čem jsme spolu mluvili, tenkrát v zahradě. Na to přece nesmíte zapomenout. Snad to vyjde. Tak... Měla jiné potomky? Myslím, kromě vašeho manžela. Měla. Tři syny. Václav, můj muž, byl prostřední. Ten nejmladší žije v Brně. Sem přijede stěží na Vánoce. A ten nejstarší, to je takový... No, fláká se, dluhy má, i v kriminále byl. Loni se po třetí oženil. Vzal si o 30 let mladší holku. Váš manžel vám pomáhal? Jo, každý den, když jel z práce, on rozváží maso. Zastavil se za matkou na návštěvu. Sedl si vedle ní do křesla, vykouřil cigaretu, problikal programy v televizi a zase šel. Ale když jsem ho prosila, aby jí, no, posloužil, rozumíte? Mm-hmm. Bylo hrozně těžké tahat jí. Jistě. No, tak to rezolutně odmítal. Prý jako syn nemůže matku vidět takhle. To se dá pochopit. Ale proč to mám být já, kdo má celý život všechno snášet, jen se přizpůsobovat? Co jsem z toho měla? Neposadíme se. Děkuji. Na své povedené synáčky nedala tchyně dopustit. Za to na mě se jí věčně něco nelíbilo. Jak vychovávám děti, jak krouhám zelí, jak se oblíkám. A Václav se mě nikdy nezastal. Přitom musel vidět, že jeho matka je panovačná, zlá, ženská a že je to s ní čím dál horší. Když jsem se o ní starala, obvinovala mě, že jí týrám, že jí kradu věci a dokonce, že jí chci otrávit. Říkala jste, že trpěla demencí. Takové onemocnění přece lidskou osobnost rozloží. Člověk ztrácí rozum a sebevládu. Nemůže za své chování. A to já si zase myslím, že blízkost smrti ukáže pravou povahu člověka. Vzpomínám, jak umírala moje babička. Všem kolem pořád děkovala a omlouvala se, že je na obtíž. Člověk by jí snesl modré z nebe. Vaše tchyně zřejmě nebyla smířena se životem ani se smrtí. Žije-li člověk ve vzdoru, pak umírá také tak. Víte, bývaly dny, kdy jsem chtěla se vším skoncovat.
Znáte tu silnici z Boňkova do Olšovce, jak vede lesem? Myslím, že ano. Už jsem se tu trochu zorientoval. Tak tam jsem měla jedno takové místo. Kritický bod. Vždycky, když jsem tudy jela, říkala jsem si, teď, dej nohu na plyn a strhni volant. Razila bych do dubu a měla bych pokoj. Proč jste nepožádala o pomoc dřív? Faráře jsme tu dlouho neměli. To až vás sem nasadil. Kovi je na cestu k samotě, kde vaše matka bydlela. Co lžete? Podívejte se do knihy jíst. No, jeli jsme za vámi s děkanem už od dálničního podjezdu. Vaši dodávku si pamatuju přesně. Pobavilo mě, že logo řeznictví Marvan připomíná znak Králové hradecké diecéze. Diecéze. Jak jsem v kanceláři zjistil, kromě vás měl ten den službu už jen jeden řidič a ten jezdil na druhé straně okresu. Kdo jiný než vy by měl taky důvod odbočovat v Boňkově na lesní cestu, že? O co vám jde? O klidné svědomí vaší ženy. To by mě fakt zajímalo, co může někdo jako vy vědět o svědomí 50letý ženský. Pane Žáčku, s tím, co jsem vám teď řekl, nikam nepoběžím. Nechám si to pro sebe. Ale na oplátku chci, abyste si důvěrně promluvil se svojí ženou. Abyste jí popravdě řekl, co se to odpoledne v domě vaší matky stalo. Protože vy jediný to víte. Zatím nashledanou. A Bůh s vámi. Počkejte. Ještě něco? No, pojďte sem. Já jsem svou matku úmyslně nezabil. Případ je uzavřený. Pojistka vyplacená. Takže je to vlastně jedno. Nechci jenom, abyste si myslel... Tak jak se to stalo? Podívejte se, celý roky jsem za něho denně jezdil. Kolik synů tohle pro svý matky dělá? To odpoledne spala v křesle před televizou. Já jsem si sedl vedle ní a zapálil si cigaretu. No. A na konferenčním stolku nebyl popelník. Přitom tam vždycky bývá. Zdena si uklízela a dala ho jinam. Říkal jsem si, furt musí něco předělávat. Tak jsem neodklepával a pořád jsem se díval, kde ten zatracený popelník je. A nebyl nikde. A mě zazvonil mobil. Byl to šéf, kontroloval. Vystřelil jsem do chodby, abych máti nevzbudil a tu cigaretu jsem si zatím odložil na opěrku tého křesla. Bože. Co? No a když jsem dotelefonoval, podíval jsem se do pokoje. Matka pořád spala a ta cigareta... Zdálo se mě, že už dohořela. Napadlo mě, že bych to mohl zkontrolovat, ale nevím. Jenom jsem pomalu zavřel dveře a šel.